Čau, vítám tě u nového videa a dneska si dáme další díl toho, kde hledám auta na různých bazarech a portálech a facebookových stránkách. A dneska si projdem několik portálů v zahraničí, potom si prověříme zase tvoje auto na CarVerticalu. Dneska jsem jich vybral trošičku víc, protože vás přišlo strašně moc, nebo strašně moc mailů na ten můj e-mail, který je tady. Takže pokud chceš, k mě tam pošli svoje vinko, v dalším díle možná ověříme právě tvoje auto. A pak se páme ještě na dvě facebookové stránky. Takže pojďme na to. Jako první tady máme Bazar Amerik, na který jsem přišel díky mému kamarádovi, který u mě teďka byl a ukázal mi ho. Jak už název napovídá, je to o amerických autech, takže půjdeme se tam schválně podívat, jestli tam dá sehnat něco třeba do 200 000 korun. Yes, tenhle Lincoln je úplně krutý. A ten je dohodou, no škoda. Úplně tohle si koupit, jenom si tak chillovat po městě, to by byl styl. Možná si někdy postavíme i nějakou Ameriku na drifty. Za 85 000 korun? Ček, to je Michael Knight, ne? Jo, podle mě to je Michael Knight. Nebo se pletu? Těžko říct. Ale já si myslím, že jo. To je nějaká podezřelá cena. Auto je přihlášené na normálních SPZ, husté. Nutno vidět, k autu máme něco málo dílů. Husté, má tady přikládat nějaké videa, tak? Zajímavé. Za ty peníze, já si myslím, že to dobrý automat, ale jako většina podle mě amerických aut. Dodge Stratus 8000 korun, co? Zajímavý inzerát. Yes. Přesně takový inzerát si představu. A to asi je nějaká ale garáž, ne? Lincoln Town Car SP. Prodám, ne? Prodám. Docela zajímavá fotka na inzerát, ale může být. Buick Riviera Husté, ten se mi mega líbí. Pontiac Fiero. Chrysler 300C, to je třeba auto, které se mi mega líbí, ale bohužel všichni, co znám, co ho měli, tak s ním měli jenom problémy. Ale mega se mi to auto líbí, Je fakt skvělé. Yes. Husté. Yes. Tohle je styl. Očividně to je nějaký milovník amerických aut, protože tam v pozadí měl ještě další. A tohle je šílené. Úplně si dokážu představit nelku, jak s tímhle jde třeba do obchodu. Dáme schválně nejdražší, to mě zajímá, co tady vyskočí. Tady jaký obytný dům. Yes. Yes, tak to vypadá jak doma. To je husté. Tak to je styl. No, ale 2 miliony, za to už si ten dům postavíš. Ford Mustang, jasné, husté. No jo, pojď k taťkovi. To je krasavec. Každopádně vidíte tu garáž? Já si myslím ale, že to je, no bude to v Česku a je to někdo, kdo fakt miluje americké auta. A nebo jsou to ještě fotky, to je úplně mega zachovalé. A nebo jsou to ještě fotky z Ameriky a někdo to sem dotáhne. Aha, už je v České republice, ale myslím, že tohle jsou fotky ještě v Americe. No, dobře, pojďme každopádně dál, nebo se tady úplně zasekneme a budeme tady do nekonečna. Jako další, tady máme portál s velmi zajímavým názvem, a to je GuyGG. Není to jenom o autech, je to samozřejmě něco jako eBay třeba, a dá se tu najít samozřejmě zajímavé auta. Hned tady dole na nás vyskočil Nissan Skyline GT-T za 35 000 dolarů. Ono ty GT-T, jako, když člověk hledá, tak fakt jako jsou ty auta. Ono se to nezdá. Tyjo, tam vypadá docela i jako pěkně. Není to žádný bastl. No, to vypadá hezky. Samozřejmě je tomu přirovnána trošičku i ta cena, která není úplně nejnižší. Yes. Yes. Víš přesně, z čeho je tohle auto. Ježíš. Hustě. A tak proč ne, že jo? Někdo to tak prostě má rád?
tahle vypadá hodně pěkně. Má nějaký body kit na sobě? No, ten interiér je, to má hodně velký body kit. Jako je to asi jako fajn, ale prostě tyhle auta by podle mě neměly se úplně jako na nich dělat kilometrové body kity na každou stranu. Přijde mi to zbytečné. No každopádně je tady těch aut fakt dost. A myslím si, že se tady najít i zajímavé kousky. Jest, to je krása. Ten basáček tam vzadu. Jo, tohle je super. Jest, tady se dá pěkně s liškou. Takže za mě zase skvělý portál, dá se tady najít spousta skvělých věcí a spousta skvělých aut. Jako další tady máme Willhaben, což je takový klasický portál, který trošičku mi připomíná vzhledem mobile. Zkusíme si tu najít. Pojďme teďka na Nissanka mojeho oblíbeného. 200SX. Není jich tu moc, ale třeba se tu objeví nějaký zajímavý kousek. OK. 328 koní, 166 koní, 90 koní. Yes! Mě baví tyhle kousky. To mě úplně nejvíc baví. Yes. Yes, ten volant, přesně se úplně vrátíš do Need for Speed Underground. Ale v té době to musela být každopádně raketa, jako o tom žádná. Yes, tohle střecha je styl. Teď už to moc raketa podle mě není. Ale pojďme se pát, ještě mě zajímalo tady tohle. Tohle nevypadá vůbec špatně, ale nepotřebujeme další S13, už jich tu máme dost. Jako další tady máme Autotrader, kde si musí zadat poštovní směrovací číslo v anglické, což není až takový problém, protože si najdeš jenom na internetu, zadaš tam přibližně tu lokaci, kterou chceš a uděláš tam třeba velký rozptyl. Já jsem si tady zadal už a dám si tady 350Z. Yes. 6,5 tisíce liber, 8 tisíc liber. No, nejsou tady úplně levnější kousky, jako bych třeba čekal. Protože v Anglii se dají pořídit Z-ka docela dost rozumně. A dají se dotáhnout sem a máš ve se v podstatě za... Jako, dají se sehnat okolo 100-110 tisíc. Tady tomu tak není úplně, protože jich tu není tolik na vyběr. A je to samozřejmě pravostranka. Dáme si tam 200SX. A nula auto, 200SX tu nejsou. Takže další portály jsme si prošli a teď se půjdeme podívat možná právě na tvoje auto. Pokud dneska tvoje auto nezazní, klidně na tenhle e-mail mi pošli tvoje vinko a třeba vybereme příště zase tvoje auto. Protože se snažím vybírat co nejvíc vašich aut, aby vám mohl prověřit právě to vaše. Takže teďka jako první mám tady spoustu mailů ještě nepřečtených, které tu jsou, ale budu to prostě nějak průběžně dávat, protože nemám tam úplně tolik kreditu, abych mohl ověřit úplně všechny. V minulém videu se objevilo i pár komentářů, což mě trošičku mrzelo, že jste tam psali, že mi Car Vertical dává nějaké kódy. Vůbec to tak není, jakože vinka. Já mám ten svůj e-mail, ze kterého vybírám ty jména a dneska jsem vybral dost, myslím 5, ještě myslím, že 5 nebo 6, s tím, že jeden tady přijel kamoj ze 7. a dával jsem se mnou kebab, mám ho tam položený a prověřoval jsem jeho 7 a zjistil, že byla bouraná, i když to bylo od kolegy z práce. Stane se. Jako první tady máme Fiat Punto, můžeš to zkontrolovat podle vinka, jestli je to právě tvoje a půjdeme si to projet. Bylo ve Robert Vitali, čemu se asi nikdo nediví. Slovensko, takže je to Slovák. Tady je všechno v pořádku, kontrola odcizení v pořádku, počet těch kilometrů. Tady je ta křivka docela hluchá, ale jakože tam je málo údajů, ale asi je to v pohodě podle mě. Kontrola těch kilometrů, jasné. Poškození 1500 až 3000 euro, vpředu nárazník, mechanické části nějaké, vpravo vepředu nárazník. Exteriér nezařazeno, vlevo vepředu nárazník. Takže já jsem to dostal nějakou pecku ze předu, ale podle odhadované ceny opravy si nemyslím, že to bylo něco velkého.
Tak, jako další, tady máme kontroly vlastnictví. Tady je všecko v pohodě. Jako další tam máme kontroly vlastnictví. Tam je všecko v pohodě. Kontrolní seznam. Tady vidíš, co si kontrolovat. Mějte na paměti specifické nevýhody a připomínky k tomuhle modelu. Takže tady můžeš vidět. A potom je tu provádění kontroly na místě, ale už je to tvoje auto, takže to se tě netýká. Jako další auto si dáme teďka právě tu kamarádovou sedmicu, protože tady s ní přijel, říkám, hej, ty jako pěkná sedmička, líbí se mi mega. A to jsem v ní seděl a tak, ukazoval mi, že to má dověry a to, že to koupil právě od kolegy z práce. A když jsem si tady chystal všechny záložky před videem a kecali jsme, tak mu říkám, hej, kámo, dones ještě techničák, já jsem zvědavý na to. Tak jsme to zadali a jako není to tak hrozné samozřejmě, ale odcizení v pohodě, počet na těch kilometrů v pořádku. Tady můžeš vidět, že ta křivka je táhlá a je tam prostě spousta zaznamenaných údajů. Tam u toho auta předtím to nebylo. Ale odhadovaný počet na těch kilometrů, to jsem se ho nezeptal, to jsem se mohl zeptat, nevadí. Poškození. 100 až 110 tisíc korun. Což jsem trošičku konstatoval, že možná nemusela být nějaká super rána, protože na sedmičku stojí věci docela dost peněz. Takže je možné, že to byl prostě nějaký střet se zvěří třeba, nebo to bylo něco vážného, těžko říct, ale ta částka u té sedmičky není až tak relevantní, protože ty ceny těch dílů jsou extrém. Jako mě se sedmička třeba líbí, je to pěkné auto, ale prostě ty opravy a ty díly na tom vůbec. Takže není to jako tak hrozné, ale očivně to dostal nějakou pecku. Jako další tady máme BMW 3. řady. Tady je vinko, možná je to právě tvoje, zase je tady nehoda, ale já se tomu nedivím, já jsem to teďka řešil, prostě jsou to staré auta a jak často se stane, že prostě nemá to auto nějakou nehodu, to je takřka unreal. I vlastně ta S13, kterou jsme teďka brali na garáž, tak taky prostě byla bouraná, na Evu bylo taky bourané, což je docela dost pravděpodobné vždycky, u ZTK je to taky dost časté, že dostane na bok, takže tak to prostě je, No, to je z Ameriky. Bylo vyrobeno v Německu, Illinois, Husta, Florida, poškození v Americe, Husta, ty máš bávo z Ameriky, Husta, Florida, to je takové to, máte na stole evropské sirky a americké sirky, které jsou ty lepší, ale vím, že MK bavoráky se v Americe dají sehnat dostupněji, ale nejsou to tak udělané jako v Evropě. Nevyznám se v MKch tolik, ale vím, že mi to kluci říkali. Omezení použití vozidla a vlastnictví, tady všecko v pořádku. Kontrola odcizených, všecko v pořádku. Historie vozidel. V mílích, OK. Vince to taky nezměnil. A co to máme dál? Datum získání vozidla, subjekt, vrak pončení, tohle sold. Počet na těch kilometrů, kontrola vlastnictví, záznam o škodě, zničením nebo neurčeno, nalezen záznam. OK, počet na těch kilometrů sedí. Tady máš odhadovaný, tak jsem zvědav, jestli to bude sedět. Když tak mi klidně napiš na Instagramu nebo ideálně na ten e-mail, který jsi mi posílal. Poškození. Spojené státy 10 000 až 15 000 dolarů. To je docela dost. Vrak poničení. Hele, klidně by mě zajímalo, klidně, pokud se teď díváš na tohle video, klidně mi napiš, jestli o tom víš a jak to auto bylo bourané nebo jak se s tím vůbec dostal, protože jako nehoda za 10 000 dolarů je podle mě docela dost. Toto vozidlo bylo dříve v prodeji 6 000 euro, 4 000 euro. No. Jo, počkej, to je výkon motoru 252 kW. Tak to bude M-ko? Je to... Jo, to je M-ko. Aha, už to chápu, to je M-ko. Yes, takže tímhle se všechno vysvětluje, je to M-ko. Já jsem si říkal, proč by si stáhl normálního bavoráka z Ameriky. Klidně mi naposledy nějaké fotky na ten e-mail k tomu tvému mailu, co jsi mi posílal a můžeme se třeba na to tvoje auto podívat v příštím videu. No tak jo, yes, tady jsou fotky, OK. OK, tak já jsem
Tak to jsem nevěděl. Ukáž. OK. Jo, je to zbořené. No, zbořené, těžko říct. Ale určitě mě zajímají fotky, jak to auto vypadá teď. Takže pokud se díváš na tohle video, pošli mi klidně na e-mail. Na e-mail fotky, jak auto vypadá teďka. Jinak paráda. Paráda. Jako další auto tady máme Volkswagen Golf. Možná je to právě tvoje vinko. Tady vypadá, že je všecko v pohodě. Zase Slovák, OK. Kontra odcizených vozidel, všecko v pořádku. Počet na těch kilometrů. Zase je ta křivka taková nějaká, takže těžko říct. Údržba, jasný, jasný. To se mi líbí, že tady dávají i ten čas toho servisu, který jako samozřejmě je nějakým způsobem zprůměrovaný, ale je to super. OK, OK, jeď to projdu pomalej, ať to vidíš všechno. Tak. Cena 790 euro v tuhle chvíli. Golf 1.6, jasný. Tady je výbava. Fotografie. Jest, to je super, že tu jsou i fotky. Tak. A kontrolní seznam. Na co si dát pozor. OK, jako další tady máme... Jako další tady máme Volkswagen Passat. Zkontroluj vinko, jestli je právě tvoje. A jdeme na to. Takže... Z Nizozemska, OK. Omezení použití vozidla, všecko v pohodě. Kontrola odcizení, v pohodě. Počet najetých kilometrů. Zastane ta křivka taková, jaká je, že tam je prostě strašně málo údajů, nevím proč to je. Kontrola najetých kilometrů. Údržba, jasný, jasný. Můžu ti to tady dát, tak ať to vidíš. Tak. Tak. Poškození. Nenašli jsme žádný důkaz o nehodách. Myslím si, že super, to je skvělé. Tohle vždycky každý rád slyší. Toto vozlo bylo v prodeji za 14 000 euro. Tak, mám tady nějaké fotky, to mě zajímá. Jo, to jsou nějaké... Jo, tak to jsou asi ty fotky toho auta. Husté. Husté, husté. Tohle je co? Yes, OK, dobře. No, takže... Rozhodně pěkný Passat, rodinné auto. Teďka vlastně Patrik, co mi leštil 14, která je tady za foťákem, tak má taky Passata a mega si ho pochvaluje, že je s tím úplně mega spokojený. Tady máš ještě, co si máš zkontrolovat, když kupuješ to auto. Tak, pojď pomalu. A to je všechno. Takže doufám, že jsem ti pomohl. A pojďme na poslední auto, které jsem dneska vybral. A je to Volkswagen Touareg. Vinko zase, koukni, jestli je tvoje. A jdeme na to. Zaznamenaná aktivita. Všecko v pořádku. Kontrola odcizení. Všecko v pořádku. Počet najetých kilometrů. Tady není žádný. Nebo je to možná nové auto, těžko říct. Uvidíme dole. Poškození žádné. Všecko v pořádku. Všecko v pořádku. Všecko v pořádku. Všecko v pořádku. Specifikace. Nevím, proč tady jsou zrovna úplně tak malé údaje, ale aspoň vidíš, že i ten program se někdy může splést. Nebo splést. Třeba tam ty údaje nejsou k tomu autu. Takže není to úplně samozřejmě vševědoucí. Ale kolikrát to fakt pomůže, protože když si třeba naučila kupat Mini Coopera, tak jsme tohle vyjeli a viděli jsme, že to auto bylo bourané. Takže jsme mohli díky tomu s majitelem nějakým způsobem jednat o tom, za kolik to auto koupíme, že bylo bourané a tak dále. Majitel to sám nevěděl, protože si neověřil auto. Jako poslední se pojďme podívat na facebookové stránky. Já jsem dneska vybral zase české a v minulém díle jsem dával, tuším, driftbazar.cz a kluci mi psali, že děkuju za promo. Já jsem na to odepisoval, že vždycky rád podpořím cokoliv, co má smysl. A proto jsem vybral i driftbazar.cz, protože se tam sem tam dívám, jsou tam zajímavé věci, jsou tam zajímavé tipy a tak, a je tam dost velká komunita lidí. Jako první se podívejme na Tuning Bazar Morava.
což spravuje nějakým způsobem kamarád a máme tam i logo teda dané, za což děkuju. A je tady docela dost členů, je tady 12 642 členů a je to pro všechny, kteří pronajem skladu, ale v Brně. No škoda, nevadí. Ale je tady spousta zajímavých věcí, zase se tu dá poradit se spoustou lidí a je to taková vese v podstatě všeho chuť, najdeš tady úplně cokoliv. Od starších Passatů po kola a tak různě, no. Můžeme zkusit ze srandy tady zadat 200 SX. Nenašla nám to nic. Protože 13 v Česku fakt moc není na prodeji a ještě vůbec jenom specializovaný na Moravu. Takže tu toho není tolik. Takže za mě je to super portál. Jak říkám, dá se tady toho fakt najít spousta. Od starých klasických oktávek až po různé kola a dodávky a diagnostiky a všechno možné. No a jako další tady máme BMWBazar.cz, na kterém je teďka 10 000 členů, což je docela dost. Jak už název napovídá, je to vyloženě o bavorákách, takže najdeš tady úplně všechno, co se týká bavoráku. Kola, rady a tipy, spoustu aut na prodej, spoustu bavoráku na prodej. Pokud hledáš nějakého driftáka, rozhodně běž do téhle skupiny a třeba tam najdeš něco i ty. Tak jo, já doufám, že ti dnešní díl trošku pomohl, že jsi tam našel zase další portály, na kterých můžeš hledat auta. Možná jsem ověřil právě tvoje auto, pokud ne, klidně napiš Vinko zase na tenhle e-mail. Možná vyberu příště zase to tvoje, zkusím tam vybrat třeba, teďka jsem vybral 5, tak zkusím zase 7 třeba vybrat, ať to furt navyšu. A podívejme se i na facebookové stránky tady u nás v Česku. Každopádně pokud tě zajímá a chceš mít nějakou soupisku portálu u sebe, tak si projdi všechny moje videa, kde hledám auta od jedničky a už si myslím, že mám slušnou zásobu portálu a bazaru o autech. Takže díky moc, že jsi dokoukal tohle video až do konce a měj se hezky. Zatím čau!